A teď tě nevymyslím. Doufám, že to bude na YouTube. Takhle se paří na Harcovi. Já to nevím! Hezky zpívaj, hezky. Ok, že zaspívejte. Já bych si dala sladké mámení. Vy jste mi dal písničku. Na mě káplo. Začíná pršet. Ne. Na mě káplo. To Kristý plivo. Jo, ale taky plivo. To je ale pěkný. Lucka na to taky má? Počkej, máme jít na střídečku. Tak tam na to prej nemá teda. Co Zuzka na to má? Zuzka má na to, aby vám řekla, že takhle se paří na Harcově. A tedy je vidět, že Harcov. To je zvěrstvo. Děkujeme za rozhovor. Za málo.